Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Dramatický film o hrdinství a zradě. Příběh muže, na kterého padne stín podezření. Nebo komedii o přátelích, kteří společně pečují o malého chlapce. Člny proti proudu, sedmého dne večer, nebo právě začínáme. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.